Ahoj, vítejte u nového videa. Tentokrát vás zdravím z procházky u vody. Dneska je 21. prosince, tedy nejkratší den roku, a to znamená, že budu muset s tímhle videem docela pohnout, než se mi setmí, protože už jsou asi 4 odpoledne. Tohleto by měl být audioknižní wrap-up za měsíce říjen a listopad. Mám tady dohromady nějakých, pokud dobře počítám, plus minus cirka 7 knih. Audioknih tedy, samozřejmě. Takže než bude tma, prostě jdeme na to. První audioknihu, kterou bych vám v tomto videu ráda představila, už jsou to tituly, které asi nestihnete pořídit jako vánoční dárky, leda byste je koupili třeba na Audiolibrixu a využili funkce darování digitální kopie. Takže pokud byste se rozhodli jít touhletou cestou a darovat digitální knížku, budu velmi ráda, pokud se na ní prokliknete přes můj web knižnibanket.com. Shodou okolností teď ještě do konce měsíce prosince se můžete zapojit do velkého audioknižního průzkumu, takže pokud posloucháte audioknihy, určitě zanechte Audiolibrixákům svoje poznámky a poznatky a tak vůbec. A teď teda konečně k té první knize, tou je Lvářka. Autorkou je Tereza Janišová a audioknihu čte Barbora Hrzánová. Jedná se tedy o české fantasy, s trochou dobré vůle bychom ji mohli označit za young adult, protože jsou tam mladí hrdinové, nějakých 16 až 25 let, řeší takové potíže rané dospělosti. Ale co je na té knize asi nejdůležitější a nejzajímavější, je to, že se jedná o příběh, který probíhá ve dvou časových rovinách. Hlavními hrdiny jsou dívka Vavřínka, která se narodila v nějakém tak plus minus 16. století. A je tam potom chlapec Josef, je to tedy student, soudobý, a tito dva se do sebe i napříč těmi staletími zamilují. Je to tedy zajímavým způsobem vystavěný příběh, je tam hrozně moc historických odkazů a po téhle té stránce je to super. Co mi trošičku nesadilo, je to, že autorka v závěru, aby vystavila ten správný zvrat, tak musela se přizpůsobit a jedna z postav se zachová v podstatě hrozně podivně, ale prostě jinak by tam nezískala to správné zakončení. Co ovšem mi na této knize úplně nesedí, je její vypravěčka, a to tady Bára Hrzánová. Četla jsem i recenzi na téma, že to je nejlepší fantasy, audiokniha a tak dále, a že Bára umí 1001 hlas. Tak bohužel musím říct, že Bára Hrzánová umí přesně 5 hlasů a z toho 2 jsou mužské. Většinou zní hrozně potěuchlé a mě prostě ten její projev k téhleté knížce nesedí. Připadá mi, že to je přesně ten případ toho, kdy způsob, jakým vypravěč tu knížku podá, může ovlivnit to, jakým způsobem ji ten divák, posluchač, čtenář přijme. Prostě nějakým způsobem v tomhle případě s tou vypravěčkou a jejím podáním nesouzním a přála bych si, aby ten příběh mohl dostat trošičku jiný kabátek. Ale po té příběhové stránce celkem fakt jako zajímavá taková svěží česká fantasy záležitost. Druhou audioknihou byl Underground od Františka Kotlety a čte ji Petr Kubes. A je to taková prostě hrozně neotesaná verze, ale z nějakého záhadného důvodu, no ono to vlastně není záhada, protože pořád je to knížka Františka Kotlety, ale prostě i ten neotesaný způsob vyprávění k tomuhle příběhu prostě sedí. Nacházíme se v Praze asi za 100 let, respektive Praha City, všechno je tam trošičku jinak a jak je kotletovým zvykem, tak jinak v tom ujetém smyslu slova, způsobu a tak dále. Město se dělí na takové úrovně a vlastně Underground je ta největší spodina. A do toho, když vám ukážu tady tu obálku, tak vidíte tam tu fešnou babu, to je digitální čarodějka. Tyhle ty holky, který umí vyvolat orgasmus nikoli tím, že řekněme takovou tou klasickou fyzickou cestou, ale tím, že přes implantované čipy se vám vloupají do mozku a tam vytáhnou ty nejvíc slastné věci a prostě tak, no. Tak tyhle ty holky se stanou takovým synonymem pro možnost změny a možnost úniku z tohohle toho prostředí undergroundu, podzemí a spodiny a vůbec. Naším hlavním hrdinou je detektiv, který má za úkol vyšetřit vraždy těchto těch fešných čarodějek. Je to taková detektivka, mě to bavilo. Taková oddechovka, nic moc hlubokomyslného, ale prostě pokud čtete Kotletu, tak přesně víte, co čekat. Toho sexu tam ku podivu až tak moc není a je to netradičně pro Františka Kotletu z sci-fi spíš než post-apo vyvražďovačka nebo něco podobného. Takže
Jako jo, zkuste to, i pokud Františka Kotletu normálně třeba nečtete, bojíte se právě toho množství násilí a sexu a tak to násilí to tam je, ale toho sexu je tam prostě tak nějak méně než v těch jiných knihách, takže za mě spokojenost prostě v rámci žánru a i to audioknižní zpracování není jako nejvíc nejšpičkovější, jak by mohlo být, ale prostě k tomuhle tomu typu literatury se to hodí. Takže tak. A teď se posuneme do vod trošičku, řekněme, hlubší literatury, ale zůstáváme v českých vodách, což vlastně do konce října ještě zůstaneme v českých vodách. Poslechala jsem si Plachetnice na vinětách od Jiřího Hájíčka a to hlavně z toho důvodu, že jsem zápětí s tímto autorem dělala rozhovor pro facebookový kanál Městské knihovny v Praze, takže záznam najdete tam, pokud by vás to zajímalo. Z toho důvodu jsem si poslechla tu audioknihu, kterou načetla Vanda Hübnerová. Jedná se o příběh ženy mezi 40 a 50, takže hlasově to byla velmi dobrá volba, prostě tam sedla. Jediné, co mi v tom projevu trošku nesedělo, bylo tempo. Já jsem tu knížku poslouchala zrychlenou, připadalo mi, že mluví možná až jako zbytečně pomalu. Co se příběhu týče, tak nejsem cílovka a absolutně mě tohle to míjelo. Jedná se v podstatě o vyprávění roku ženy, která je v takovém tom stavu, že manžel se s ní rozvádí, rodiče trpí nemocemi, se sestrou se hádají, dcera odešla na studia a prostě zůstává tak nějak sama, řeší se tam hlavně ta samota, ona si potom najde mladého milence a tak vůbec prostě takový jako epizodky, není to až tak důležitý, prostě ta knížka je určená, řekla bych, vysoce konkrétní skupině čtenářů a posluchačů, respektive spíš asi čtenářek a posluchaček, plus minus v tomto věku, aby si tak nějak mohli, nechci říct libovat, ale ujistit se, že v té situaci, které jsou, tak ní nejsou sami. Mně, jakožto řekněme o sobě mladší a čtoucí většinou fantastiku, tak ta knížka až tak moc nedala. Nicméně ten čas nepovažuji za ztracený, protože jsem prostě brala jako přípravu do práce. A zároveň tady Hájíčkova kniha Plachetnice na vinětách je letošní novinka hostu, takže potom se objevila i v té akci Česká vlna. Což bylo představení knih českých autorů, které vyšly letos u vydavatelství Host. Tohle byla tady jedna z nich a loni ta akce byla úplně skvělá, byla v Doxu, ale letos prostě opět jenom online, takže jsou tam zajímavé tituly. A právě Hájíčkovy Plachetnice na vinětách jsou jednou z nich. Takže tato konkrétní audiokniha u mě dostala průměrné hodnocení, ale prostě jde o to, že nejsem cílovka, nesedla mi. A jak jsem avizovala, tak v říjnu ještě na českém území zůstaneme, protože mojí poslední knihou byla Aristokratka u Královského dvora. Což je tady asi tak pátý díl? Tak nějak. Pátý díl příběhu Poslední aristokratky od Evžena Bočka a čte opět Veronika Kek-Kubařová a je to návrat k tomu vysokému standardu těch prvních dílů a prostě mi se to hrozně moc líbilo. V prvních dílech těch třech se dozvídáme, že tedy Marie Kostková, téměř 19-letá, toho jména třetí, tak nějak zdědili v restituci zámek Kostka, nacházíme se tady v polovině 90. let a rodina přijíždí převzít schátralý zámek a nabídnout tedy jeho pohostinství v vozovkách a muflonům, rozumějte, turistům. Tyhle ty své rázné postavičky nás baví první tři knihy a teď čtvrté, což byla Aristokratka a vlna zločinnosti na zámku Kostka, autor najednou vybočil z toho zajetého rytmu a nějakým způsobem pozměnil způsob vyprávění, přidal tam nové postavy a ten čtvrtý díl prostě už nedosahoval těch kvalit, nějakým způsobem to nesedlo. Nicméně tento pátý díl, tedy Aristokratka u Královského dvora, na něj navazuje a to tím, že v tom čtvrtém díle šlo o krádež vzácného obrazu, který je tedy pracovně nazvaný Bordel v kuchyni, u kterého se ukázalo, že je to nějaké hrozně známé ztracené dílo a takže se rozhodli, že ho tedy vrátí do Holandska. A za odměnu, že tedy navrátili tohleto úžasné dílo, dostanou pozvání ke Královskému dvoru. Co se z toho všeho stane, vyvrbí a tak dále, tak přesně o tom je tato knížka a díky tomu, že ji čte opět Veronika Kubařová, tak je prostě skvělá. Já si nemůžu pomoct, já to holku žeru. Tak, posouváme se do listopadu. A nebudete tomu věřit, ale zůstáváme v českých vodách. Tak jo, nakonec mě nezradilo venkovní světlo, nýbrž stav baterky mého mobilu. Takže listopad si dáme stylově u stromečku se světýlky a tak. Takže mojí první audioknihou, kterou jsem slyšela v listopadu,
byl Šikmý kostel, což je tedy strašně známá knížka od Karin Lednické, která proběhla všemi možnými médii, Instagramy, knihkupeckými pulty a tak dále. A audioknihu načetla Vilma Cibulková. Tahle ta knížka má v podtitulu Románová kronika ztraceného města 1894 až 1921. K tomu mám takovou drobnou poznámku. Není to románová kronika ztraceného města, ale spíš kronika takové roztříštěné rodiny. Jo, a ty roky taky úplně nesedí. Já na téhle té knížce strašně oceňuju šíři toho výzkumu a hloubku, kterou ta autorka udělala podle vlastních slov doslovu. Dělala ten průzkum několik let a na té knížce je to opravdu znát, jako ty detaily jsou skvělý, uvěřitelný, všechno, baští mi to i s navijákem. V mém případě ale vidím paralely asi tak tři s knížkou, jak jsem o ní mluvila před chvilkou, s hajíčkovými plachetnicemi na vinětách. Konkrétně tedy jedná se o to, že je to pro mě absolutně vykročení z komfortního rámce. Tu knížku bych si sama od sebe asi nevybrala. A tím důvodem, proč jsem se do ní pustila, je společné streamování s dalšími booktubery právě na téma této knihy. Nechám vám tady nahoře odkaz, abyste se na to mohli podívat. Já nelituju toho času, který jsem s tou knížkou strávila, ale prostě do dalšího dílu už se pouštět nebudu. A třetí takovou paralelu, kterou vidím právě s plachetnicemi na vinětách, je vypravěčka, která v tomto případě Vilma Cibulková, jako jo, do té role sedí, ale opět jsem si tu knížku musela zrychlovat, je to na mě hrozně moc pomalé a ona už tak, ta kniha je prostě obří, takže je to velká spousta hodin a už jenom minimální zrychlení v tomhle smyslu hodně pomůže. Zároveň ta kniha je vlastně vyprávění více lidí, několika členů, řekněme vzdálené rodiny, tak nějak postupně. A já bych si uměla představit, kdyby každou z těch rolí četl i jiný herec, prostě kdyby jich tam bylo zapojeno, teď nevím, jestli jsou to čtyři lidi. Možná by to taky trošku dodalo na ještě větší, nechci říct důvěryhodnosti, protože ta kniha je opravdu do detailu dobře promyšlená a důvěryhodná sama o sobě, ale takový ten prožitek a i to, že by se to třeba tomu posluchači tolik nepletlo, protože zároveň je to hornické prostředí, takže když se skoro všechny ženy jmenujou Barbora, tak to není úplně to pro posluchače tak snadno uchopitelný, jako třeba by to bylo v knížce. Já jsem teda Šikmému kostelu dala 3 hvězdičky, tedy průměrné hodnocení, ale ten hlavní důvod spočívá opravdu v tom, že já osobně se necítím jako doma v tomto tématu a to audioknižní zpracování je dobré, ale opět tam bylo takové maličké něco, což bylo v mém případě to, že jsem si ji musela zrychlovat, kvůli čemu jsem ani za to audioknižní zpracování neudělila plné hodnocení. Ono totiž nevadí většinou, když si mírně zrychlujete hlas, ale v okamžiku, kdy se tam vyskytují nějaké zvukové efekty, melodie, zejména u těch melodií, to zrychlení je hodně zkreslý. Nevím, jestli to byl konkrétně případ této knihy, ale každopádně, pokud se musí pro pohodlný poslech hlasu knížka zrychlovat, prostě dojde ke zkreslení všeho ostatního. A jak jsem říkala, nevadí mi, že jsem s touto knihou trávila čas. Jsem ráda, že jsem to udělala, protože je to důležité dílo, které bylo v uplynulých měsících prostě hodně diskutované. Já osobně se do dalších pokračování pouštět nebudu, ale samozřejmě fandím všem, kterým Karin Lednická uchvátila a oceňuju hloubku rešerše, kterou autorka tohoto toho díla udělala. Druhou knihou zůstáváme tedy v českých vodách, luzích a hájích. Je to pro mě hodně netypický, že mám tolik české tvorby za takhle krátkou dobu. Během těch 2 měsíců jsou to vlastně všechny audioknihy. V září jsem končila Šarlatánem, což je tedy Klíma. Lvářka má českou autorku, Underground má českého autora, Plachetnice jsou české, Aristokratka je česká, Šikmý kostel je český, no a teď tedy Lustr pro papeže. Autorem je Jan Tománek. Upozorňuji, kdo znáte mé příjmení, že v tomto případě se opravdu jedná o schodu příjmení, která je čistě náhodná. Jan Tománek je muž mnoha talentů. Můžete ho znát třeba jako tvůrce Kozího příběhu, té animované pohádky. Píše i blog, studoval umění a tak dále. A Lustr pro papeže je jeho už 2. kniha. Ta první se jmenuje Motýlí křik. Ta první byla teda spíš thriller, tahleta je...
vlastně taky thriller, když se to tak vezme. Kniha má podtitul Skutečný příběh z pekla normalizačních lágrů a musím říct, že to teda bylo fakt silný kafe. Ta knížka není dlouhá, takže bych ji asi doporučila zařadit do nějaké povinné nebo minimálně hodně výrazně doporučené školní četby. Ta kniha je pojetá jako příběh mladíka, který s partou vyráží na čundr, jsou 70. léta. A v podstatě něco se tam semele, něco, co se týká anglických písniček a nevhodných výrazů, co se tak jako za normalizace úplně nenosilo. Přičemž kluk teda skončí ve vězení a později se dostane do lágru. On vlastně moc neví za co, ale prostě si na něj někdo zasedl a rodina neměla žádný vlivný příbuzný, který by ho odtamtud vysekali. Takže kluk skončil v lágru. Protože byl nezletilý, tak to byl teda jakože lehčí. No. Ale stalo se to, že z jeho původně plánovaného půl roku se vyklubilo asi tak 10 let, přičemž on teda skončil v poměrně jako hodně tvrdým nápravným zařízení a přitom to bylo vlastně za poměrně prkotinu. Tam je na tom strašně smutný to, že on si celou dobu říká, jako sakra, teď to už nejsou ty 50. léta, kde popravili Miladu Horákovou a prostě 70. ne, však to už je moderní doba, prostě ne. Tohle je neskutečně tvrdá výpověď o šikaně nejhrubšího zrna. Je to drsný. Autor přiznává, že to není teda autentická výpověď jednoho konkrétního člověka. Jedná se o takovou směs vlastně osudů několika lidí, včetně vlastní autorské invence, kterou třeba mírně přikrášlil a některé události malinko upravil časově. Nicméně věřím tomu, že jako celek pro ten obraz toho, co se i v tomhletom období odehrávalo tady v Československu, že to je teda fakt silná výpověď a o téhleté knížce by se mělo mluvit prostě proto, abychom nezapomněli, aby mladá generace věděla a nedopouštěla se stejných chyb. No a tak je vlastně fajn, že máme tuhletu audioknihu, která je taková poměrně přístupná. Čte ji Míra Nosek, tedy Jaromír Nosek. Tohle je v mém případě opět taková vtipná souhra okolností, vlastně přiznám se, že to byl jeden z těch důvodů, proč jsem si tu knížku k recenzi vybrala. Jedna, tedy shoda příjmení s autorem a druhá věc je, že Míra Nosek chodil na střední školu do města, kam já jsem chodila na základku a můj táta tam tehdy měl papírnictví, takže si mladého Jaromíra Noska pamatuje, jak si chodil tedy do papírnictví kupovat psací potřeby a tak dále. Míra Nosek není v audioknižním světě úplně známé jméno, je to tedy spíš divadelní herec, občas tedy i filmový a teďka jsem ho viděla v nějaké reklamě. Každopádně je to teda jeho první taková velká audiokniha a vlastně se to celkem povedlo i přesto, že trpí takovou drobnou vadou řeči a jak jsem na ty vady řeči vysazená, tak tady mi to až tak nevadilo. Možná jsem zaujatá. No, nevím. Ta knížka je zajímavá tím, že ona jakoby každou tu část, řekněme vždycky ten časový nějaký posun, demonstruje takovým jako tralala místem, jako píše se rok 1975, frčí tohle oblečení a tyhle ty filmy a ujíždíme na písničkách Karla Gotta a objevuje se Michal David, což jsou teda potom osmdesátky a vlastně je všechno hrozně cool a super a je to načteno i takovým jako srandatónem na češ střih a už jsme zase v tom lágru a tam teda mladík dostává sodu. No. Takže tohle to byl fakt, musím říct, nápor na toho vypravěče, který zvládl, ale zároveň se teda k autenticitě přidává určitě i to, že vlastně tu knihu si autor sám režíroval. Takže věřím tomu, že i ten projev, způsob té interpretace vlastně odpovídá tomu, jak to ten autor chtěl. Prostě proto, že si tu audioknihu sám vyrobil. Jak říkám, muž mnoha talentů, to jméno prostě nosí štěstí, jinak si to neumím vysvětlit. A poslední audioknihou, kterou jsem slyšela v listopadu, tak se sice posouváme pryč z českých luhů a hájů, ale vlastně pravdou je, že kdybychom neměli geniálního českého překladatele, tak by to dílo nikdy takhle slavné, krásné, úžasné nebylo, že? Tedy Prečet, jeho český překladatel Jan Kantůrek a Zuzana Slavíková, čímž se dostáváme k další knize ze Země plochy, ze série Čarodějek a jsou to Dámy a pánové. V mém případě se tedy jedná o
logické pokračování toho, jak jsem knihy ze Země plochy chtěla číst, což je super, nic nepřeskakuju. Ovšem zároveň se obávám, vzhledem k tomu, že máme méně než 2 týdny do konce roku, tak pravděpodobně nestihnu splnit svoje vlastní předsevzetí přečíst 4 knihy Terryho Pratchetta za letošek, protože bych teď ještě musela přečíst 1 do konce roku, myslím, tak nějak. Inu, dámy a pánové, jsou příběhem čarodějek, to už jsem vám řekla, ale objevují se tam i mágové, protože v Lankre se chystá královská svatba, takže je potřeba, aby se na to teda přišli podívat i mágové a omrkli to. Zároveň tedy s nimi jede i knihovník, slavný to orangutan. A kdo řekne opice, ten dostane přes držku. Pratchettovy knihy poměrně často navazují na nějaké jiné dílo. V tomto případě se jedná o Shakespeareova díla, konkrétně si myslím, že je to Sen noci svatojánské, prostě taková ta věc s těmi elfy. Tady dochází k tomu, že ožívají takové divné kameny za vesnicí. A skrz tyto kameny přicházejí divné bytosti, elfové. Jenomže elfové se jim neříká, protože elfové jsou přece hodní, jenomže tihle až tak hodní nejsou a přináší sebou velkou spoustu problémů. A abychom je jako neprudili, tak proto se jim říká jakože eufemismus dámy a pánové. Jako již tradičně je to uchvatná podívaná, a Zuzana Slavíková měla strašnou práci prostě se všemi těmi hlasy, ale prostě to funguje. Já Země plochu v těch nových audioknihách, které vydává One Hot Book, prostě miluju a ty knížky jsou díl od dílu lepší, jako... No. Prostě ti vypravěči jednotliví si sedejí do těch svých rolí a už je umí a tam jako není co vytknout. V tomhle případě možná jediná věc, že znělky mezi kapitolami už občas fakt nabývají olbřímých rozměrů a tam bych byla ráda, kdyby se to zase jako trošičku... tak nějak navrátilo do takových těch kolejí toho, že posloucháme audioknihu a ne hudební CDčko, ale jinak teda krása. A to je vlastně všechno. Trošku jsem se tady v té druhé půlce rozpovídala, protože už mě tedy nebrzdí ani světlo, ani stav baterky. Takže doufám, že jste se mnou vydrželi až do konce a že najdete třeba pod stromečkem nějakou pěknou audioknihu, o které si potom budeme moct třeba u některého z příštích videí knižního banketu popovídat. Dejte mi tipy, co posloucháte, co bych si měla poslechnout a budu se těšit u některého z dalších videí zase. Ahoj!